Městské muzeum a galerie Břeclav uspořádala již tradiční adventní inspirace v nádherném prostředí Břeclavské synagogy. Načerpat inspiraci na vánoční tvoření mohli návštěvníci již po 18. Program byl bohatý a samozřejmě jako vždy v režii dětí a folklorních souborů. Návštěvníci se mohli těšit na předvánoční vystoupení dětského národopisného souboru Koňárci z Poštorné, Hrozenku z Bulhar, Charvačánku či cymbálových muzik z Valtic. Vidíme tady spoustu krásných dekorací a možností, co si mohou lidi nakoupit. Takže co tady všechno nabízíte? Je tady toho spousty, od keramiky po vánočních ozdob ze šustí, máme tady ale i vánoční cukroví, různé ozdoby, korálky, nahoře se prodávají krásné dřevěné věci, šité látkové prostírání, je tady toho opravdu mnoho, je to takzvaná inspirace na Vánoce a lidé si můžou nakoupit právě před ten předvánoční čas. Vybírali jste speciálně prodejce, kteří dělají v podstatě takovou tu ruční domácí poctivou výrobu? Řekla bych, že všechno jsou to opravdu poctivé ruční domácí výroby, ale nějak jsme nevybírali, protože ty prodejkyně už jezdí často. Přiznám se, že už nějakým 9. rokem jezdí ty stejné, možná lehká obměna tady bude. Kromě toho, že si tady lidi mohou nakoupit spoustu zajímavých a krásných věcí na Vánoce, tak mají tady možnost i děti nějakého vyžití? Ano, v prvním patře můžou s paní Toseckou vyrábět krásné vánoční ozdoby ze dřeva, ale Městské muzeum a galerie Břeclav každý rok připravuje dětské dílničky. A tak zatímco nádhernou atmosféru předvánoční synagogy doplňovaly dětské soubory svými vánočními pásmy, my jsme se vydali za dětmi do dílniček Městského muzea a galerie Břeclav. My jsme si připravili 4 takové jednoduché výrobky, tak aby to zvládly všechny věkové kategorie, takže tady máme papírový betlémek, jednoduché postavičky, vedle kolegyně má ozdoby jakoby připomínající perníček, potom tam máme papírový stromeček a na konci jsou placky, tak aby to oslovilo třeba i starší děti v různými vánočními motivy, filmů, pohádek a postaviček. Děti byly zapálené do výroby a šlo vidět, že je to baví. Káti, co tady teď vyrábíš? Vločky na stromeček. Co je vaším úkolem? Co musíte na té vločce udělat a z čeho to je? Je to z kartonu a musíme tam namalovat jak kdyby podle toho. Nebo můžeme tam dát, co chceme. A já se dívám, že máš vedle sebe sestřičku, nebo kdo to je? Sestřenice. Sestřenici a ty jí takhle pomáháš? Mhm, jo. Pomáhá mi to kreslit. Tady na tom Břeclavském adventu nejlepší. Dílničky. A prosím tě, co si teďkom tady vyrábíš? Stromeček. A ukážeš, jaký stromeček, můžeš ho podat? Výborně, a co na ten stromeček děláš? Ozdoby. Lepíš tam něco, nebo co tam musíš dělat? Lepím tam ozdoby a nálepky. Tak a Ondro, jak se ti tady líbí? Je to tady suplovně a nejvíc mě baví dílničky. Břeclavské adventní inspirace mají každoročně také charitativní podtext. Má tady ta akce i nějaký charitativní podtext? Určitě, vlastně už celých 18 let, 18 ročníků podporujeme Charitu Břeclav a letos vybírají na záchranné sítě pro jednotlivce. Čas strávený v synagoze na břeclavských adventních inspiracích je časem, kdy můžete nasát již vánoční atmosféru a tak se již vánočně naladit. Navíc si můžete odnést nádherné dekorace, dobroty, adventní svícen či pocit, že jste mohli podpořit dobrou věc. Co si přát do budoucna? Vzhledem k tomu, že je to takové moje děťátko, já jsem se tak strašně v tomto zhlídla a jsem strašně ráda za to, že je hojně navštěvovaná ta akce, tak si přeji, aby ta akce byla i nadále hojně navštěvována a aby to byl ten předzvěst toho adventu, protože advent začíná nám až příští týden, kdy rozsvěcujeme vánoční strom, ale toto je takové to dopředu, kde my právě se tak nějak jakože navnadíme vánočně. Co letos chystáte na Břeclavské Vánoce?
Břeclavské Vánoce jako takové začaly právě teď tou adventní inspirací, ale 3.12. rozsvítíme vánoční park a nachystáme celý osvětlený park. 5.12. máme mikulášskou metelici a 15.12. začínáme Břeclavskými Vánocemi na pěší zóně. Bohatý program, sledujte naše webové stránky, tam se určitě dozvíte víc.